s tím, že jsem si dal rok pauzu loni, protože jsem fakt neměl čas. V současné chvíli spravuju jenom LibreOffice balíček, takže pokud vám nefungují prezentace, jako třeba teď mě, kterou jsem si napsal v LaTeXu, protože se mám rád, tak já jsem člověk, který ho máte otravovat a jsem ještě furt členem KDE týmu, kde jsem byl několik let leadem a mám na starosti kompletně implementaci KDE 4. Dříve jsem taky pracoval v QA, dělal jsem na X11, overlayích, clusteringu. Tak to je asi tak o mně. V tuhle chvíli ještě pracuji v SUSE jako L3 QA inženýr a starám se o maintenance updaty, které dostávají lidi na SUSE Linux Enterprise. Tak, něco o Gentoo. Tak, už ho máme přes 10 let, to jste si možná všimli, někteří z vás, kteří ho používáte. Měli jsme krásný DVDčko, bylo na něm 10 years and still compiling, nebo for 10 years we are heating your room a takovýhle hezký mota. Je to metadistribuce skládaná ze zdrojových kódů. Co to znamená? Proč tam nemáme distribuce? Metadistribuce je v podstatě něco, z čeho se dá teprve distribuce postavit, jako ten Sabayon, co já mám tady na laptopu. By default my neposkytujeme binární balíčky, když můžeme, takže Sabayon to prostě vezme a zkompiluje a dodávám to. Máme podporu hromady architektur. No, napsal jsem tam PPC 64, ale u toho bych trochu pochyboval už, protože poslední stroj nám teďko umřel nějak. Ale jinak podporujeme AMD 64, ARM, MIPSEL, x86, 64. Co ještě tam podporujeme? Používáte někdo nějakou obskurní architekturu? Ne, všichni máte normální laptopy. Itanium, to... Na to překvapivě máme od jedné firmy dva počítače velký, takže Itanium je plně podporované na Gentoo. Dokonce máme instalačky pro to. Tak, je to demokraticky řízená distribuce. Co to znamená? No, že nemáme žádného nejvyššího šéfa, který by všechno rozhodoval, takže se o všem hádáme jako blbci. Celkem srozumitelné vysvětlení, ne? No, to nevím, jak vypadá Ubuntu, teda popravdě. V Portage je něco kolem 20 000 balíčků a se 30 000 verzema. Tady to jsem našel, když jsem psal tady tu prezentaci před 4 týdnama, takže se to číslo rozhodně zvětšilo. Většinou tam lidi spíš přidávají, než odebírají. A co to v podstatě znamená? Že máme 300 vývojářů a máme 20 000 balíčků. To není moc hezký číslo, co? Když si spočítáte, kolik každý vývojář musí spravovat balíčků. Taky podle toho některé oblasti Gentoo vypadají. Třeba na printing teď nemáme žádného člověka. Takže pokud někdo máte tiskárnu a chcete přispívat, tak velice rádi vás uvidíme. Tak a ještě tady píšu, že další bordel je v overlays. Takže máme ještě spoustu balíčků v prostorech, kam můžou přispívat nevývojáři jako kontributoři normální. A máme vlastní infrastrukturu Git Gentoo.org nebo Git Overlays Gentoo.org. Obě by mělo redirektovat na to samou věc. A tam jsou různě podle projektů repozitáře gitový, kde se stagejí věci, které se vracejí do stromu časem. Takže třeba v GD overlay jsou live verze GDček a tak podobně. A hele, já jsem tady hezky tak napsal, co je to metadistribuce. Tak si všichni můžete přečíst, co je to metadistribuce. A tady ještě jsem vypsal některé deriváty Gentoo. Fantoo je v podstatě jedna ku jedný Gentoo, až na to, že jinak si stabilizujou a používají jiný release management, který pravděpodobně budeme používat časem taky. Na to si můžete zajít vedle na přednášku od Jorge Viceta a ten bude přednášet o Catalyst a o tom, proč je nemá rád. Pak Calculate Linux, to je nějaká ruská profesionální distribuce, o tý toho moc nevím a ani nepovím. Sabayon mám tady na laptopu, takže to vám potom můžu klidně v prostoru pro otázky odpovědět na spoustu zajímavých věcí. A Exerbo v podstatě nevychází z Gentoo, jenom si vzalo inspiraci. Je to pár vývojářů, kteří byli vyloučeni z Gentoo projektu pro přílišnou nepříjemnost. Vzhledem k tomu, jak my jsme všichni velice příjemní, tak oni museli být echtovně nepříjemní. A nepoužívá Portage, ale používá Paludis, který můžete používat i na Gentoo vlastně. A má vlastní specifikaci balíčku. My používáme eBuildy a oni mají nějaký ty Xeras speky. V podstatě další podobnou distribucí jako Gentoo je Debian, kde... máte tam komentář. Tak, výhody proti binárním distribucím, které máme. Máme rolling updates. To má vlastně ještě Arch Linux, ten je binární, no, mohl jsem to zmínit trochu jinak.
Tak nový vydání vychází každých 30 minut. Máme Middlesins z CVSK do R-Synku hlavního a je to každých 39 a 09 každou hodinu. Proběhne tady ten check, jestli to tam je nebo není. Nedělají se tam žádný QA kontroly, takže pokud někdo něco rozbije a do těch půl hodiny se to neopraví, tak se to dostane na vaše boxy. To není moc uklidňující, co? Má to i výhody, nemusí se přeinstalovávat mašina, počítač je furt aktuální, akorát se doporučuje spíš používat ten stable. Tak, ze zdrojových kódů. To na dnešních počítačích už moc ani nepoznáte, protože máte výkonu na rozdávání asi tak 10x. Vyplatí se to na ARMových deskách, na pomalých HTPCčkách, Atomy, Zakate platforma a podobně. A dost vyhráváme třeba v tom, že můžeme použít optimalizace OpenGL přímo pro tu danou platformu, pokud používáte open source drivery. Takže opravdu, když se mi zrovna nedosype kompletně obraz jako teďko, tak mám o 20% výkonnější vykreslování. Tady bych spíš obvinil Sabayon tady z toho rozsypání, protože oni používají poslední Xorg a poslední Gdečka, který jsem dokonce i já řekl, že by se radši používat neměli. Je víc výhod, výtečně. Tak, máte absolutní možnost volby. Ve většině binárních distribucí nemůžete jen tak odebrat třeba Pulse Audio nebo RSyslog si tam nemůžete prohodit a tak. Tady můžete zadrátovat každou aplikaci přímo s tím, co chcete. Vypnete CAPS, protože nemáte rádi tiskárny, nebo vypnete scanning, protože opravdu se vám nelíbí X-Sane balíček a ta jeho krásná obrovská 2-megová hlavička a podobně. Nemáme téměř žádný distribuční peče. V podstatě každá oprava, která se v Gentoo udělá, musí být nějak vrácena upstreamu. Ať už to tam je jenom v bugzile, aby si toho všimli, tak v podstatě nesmí to být čistě jenom pro Gentoo patch. Jedna výjimka z toho artwork, protože ten překvapivě nikdo nechce. Že? Tak, život na hraně. Můžete taky být opravdu hodně šílení a přidat si všechny ty overlaye, o kterých jsem mluvil. A tam většinou jsou přímo živé balíčky, které sledují změny ve verzovacích repozitářích, které používá upstream. Takže tam můžete mít živý gdečka, živý xka a pak se divit, proč vám najednou nefunguje prezentace. Tak, Hardenit projekt. To je opravdu prýma věc. Vedle v místnosti, co je Gentoo, tak tam máme několik lidí z Hardenit projektu, dokonce jejich lída. A ty lidi se starají o zabezpečení celkově toho projektu. A co tam máme za zajímavé věci? Máme by default GDSEC, Selinux, nikdo nepodporuje AppArmor, nebo jak se, AppArmor se to jmenuje, tak to tam nemáme. A v podstatě máme taky Pax Marking, takže každá binárka nesmí spouštět ty věci, co by neměla. Na tohle vám určitě povítám vedle, musíte se ho odchytit. Je to opravdu zajímavé téma. Tak, nevýhody. Těch máme taky docela dost. Složitá instalace. Zkoušel se někdo instalovat Gentoo už tady? Přihlašte se mi. Páni, docela dost. No, takže asi víte, že tam opravdu instalátor nemáme, i když jsme měli krásný projekt, který poněkud umřel po pár měsících, kdy ukázali, že to trochu jde, a pak se na to vykašlali. Rolling updates. To je výhoda i nevýhoda. Pokud potřebujete nějaké stabilní prostředí, kde máte pevný verze, třeba chcete mít nějaký kiosek, který nainstalujete a pak tam aplikujete jenom security updaty, s tím, že nechcete vidět, že se vám tam mění verze GCC, glibc, protože tam máte nějakou binární aplikaci, tak Gentoo opravdu není pro vás. Akorát by vám to způsobilo obrovský bolení hlavy. Pomalá instalace aplikací. Pokud nepoužíváte binární balíky, který máme ve výchozích use flagách, je k dispozici všechny, pardon, jsou k dispozici všechny balíčky na tinderbox.gentoo.org nebo tak nějak, ne, tinderbox.arch.gentoo.org a tam jsou v podstatě všechny zkompilené stabilní balíčky. Takže pokud se vám rozbije systém, není nic jednoduššího, než si ho tam tak stáhnout binárku a přeinstalovat rozbitý balíček. A kompilace zdrojáků. Tam je otázka, co je pomalý a co ne. Když se člověk podívá, dejme tomu na SUSE, který mě zaměstnává, tak zipr v podstatě sype ty balíky, jakože člověk to nestíhá ani počítat, když má štěstí a rychlou linku. Ale na Gentoo, když si nainstaluju hlavičkový soubor, tak to 4-5 vteřin trvá. A když něco kompiluju, tak třeba LibreOffice na mým stroji trvá bez C-cache 50 minut, C-cache 15.
A třeba LibreOffice není hezký příklad, ale třeba Firefox kompilujete na i7 za 25 minut, Chromium za 38 a takhle. Takže chvilku si člověk počká. Tak, testring strom je o hubu, jak jsem tady hezky napsal. I když je to hodně používaný strom, protože lidi si myslí, že dostanou to nejnovější, tak opravdu není testovaný. Vůbec. Máme sice tinderboxy, které zpětně hlásí, co se rozbilo, ale není to před komitem. Takže se tam dostávají rozbité věci. Dost často. Od toho máme stabilizační proceduru, to je 30 dní, pak to mají testovat archtestři. A pokud máte štěstí, tak ty archtestři tu aplikaci i spustili a nejenom zkompilovali. To se s nima docela teď hádáme, protože třeba AMD tým teď začal novou politiku, kdy sice stabilizují rychle, ale v podstatě balíček jenom zkompilují, ale nikdy ho neskouší pustit. To se mi moc nelíbí. A používat stabilní strom, já ho mám na všech strojích a nemám ani moc problémů. V podstatě jediný testing balík, který všude mám v tuhle chvíli, tak je Group 2, protože používám RAID a chci to mít přímo, nechci mít initrd. Moc. Tak, kdybych měl uvažovat o tom, že použiju Gentoo, tak buď chci se naučit to, co vlastně ten Linux je, jak to funguje a co to umí. Protože už jenom instalací Gentoo si projdete pěkných pár příkazů a pokud budete zvědaví, tak si přečtete opravdu spoustu věcí o tom, jak to funguje, jak se vytvářejí partice, co to je ta partice vlastně a tak. Pardon, český výraz pro partici je diskový oddíl. Tak, nesmí mi vadit vyhledávat odpovědi na moje otázky na internetu. Bez Google se nehnete. Máme sice spoustu věcí na dokumentaci a na Wikině. Tu máme oficiální teďko už, wiki.gentoo.org. Takže dokonce i tam můžete najít nějaké pěkné věci. A to poslední je nejdůležitější, čtu si oznámení a jednám na základě jejich doporučení. To znamená, my máme newsletter, informace, které chodí přímo pomocí balíčkovacího manažeru, který vám říkají třeba, OK, změnili jsme tady tu vlastnost a musíte změnit tady ty soubory, nebo musíte si změnit tady tu konfiguraci. Pokud to neuděláte, tak dejme tomu do pár měsíců se vám rozloží systém. Takže se občas hodí číst si to, co to dělá. Ve vyšším případu se dá Gentoo nasadit téměř do jakýkoliv situace. Lidi tady na Fitu by vám mohli říct. Oni ho používají všude. A jenom opravdu šílená rozhodnutí admina nebo správce z toho udělají noční můru. Na některých místech se admin třeba rozhodl používat pouze testing strom a každý balíček se choval, teda každý počítač se choval jako separátní set balíčků, takže v podstatě administrátor spravoval každý ten počítač zvlášť. A představte si, že máte, dejme tomu, organizaci 400 počítačů a u každého se musíte mazlit separátně s těma balíčkama. Není to moc prýma představa, co? Já si taky radši vypiju kafe po ránu než tohle. Tak. Pár tipů, pokud chcete Gentoo používat. Používat ladící údaje, to se hodí, pokud chcete reportovat bugy, rozumně. Stačí i jenom G přidat do CFlux a zapnout features split debug. Najdete si to v makeconf. V podstatě komplet debug informace pro GDčka, od normálního systému až po GDčka, s tím, že tam ještě je XBMC, tak celý to zabírá 3 giga a z toho asi gigabyte jsou LibreOffice, který mají opravdu šíleně udělaný kód ohledně debugingu. Kamarádi se s AX nebo balíčkem Q, jak se jmenuje? Nevíte někdo, v jakém balíčku je příkaz, který je jenom písmenko Q? Možná jsou to porty tutils, nejsem si jistý. Tak, nevím teďko, ale asi GentooKit nebo porty tutils. A aspoň jednou za měsíc aktualizovat počítač. V podstatě Gentoo má podporu několik let. Když si nainstalujete stable a nepoužíváte testing, tak by se to nemělo rozbíjet. Ale když si jednou měsíčně aktualizujete, tak byste měli být v pohodě. Tak, jak můžete přispívat? Můžete hlásit chyby na bugs.gentoo.org, pokud to používáte. Přispívat kód do repozitářů, jak jsem říkal, do těch overlayů, tam může přispívat úplně kdokoliv. A nebo si můžete najít vývojáře, kterýho máte rádi. A přispívat jako proxy committers. To znamená, že dostanete toho vývojáře, kterýmu posíláte svoje změny a on vám to přímo začleňuje do CVS, nemusíte mít žádný overlay. V tom projektu je nějakých 10 nebo 12 vývojářů, takže jsou docela rychlí. Financemi.
Jediný větší příjem, který Gentoo má, tak je z Google Summer of Code. Takže pokud si to používáte, líbí se vám to, tak nám klidně přispějte. Ty peníze se nepoužívají. Teď jsem viděl zprávičku na Rootu, kde se pod tím krásně flamovalo, že Canonical má donate button a že se to lidem nelíbí. Tak Gentoo zrovna používá veškeré donace na infrastrukturu a podobné věci. Takže nemáme z toho merchandise a nemáme z toho letenky na konference a podobně. Více informací. Jo, ještě jak přispívat o Gentoo, budeme mít talk zítra někdy v 6. Vedle v místnosti s Gentoo a jmenuje se to Getting Involved More a tam budou já 17.15, super. Tu prezentaci ještě nemám hotovou, takže to bude překvápkový pro mě, co tam bude, jo? Tak, to by bylo v podstatě všechno o základu Gentoo a jenom další zdroje tady, co kde můžete najít a opravdu se stavte vedle, pokud vás Gentoo zajímá. Na tým Minicon bude hromada vývojářů, co jsme to počítali, tak nějakých kolem 40, což je z 250 lidí docela dost. Tak, otázky a odpovědi. Nikdo stejně nechcete odpověď asi? Tak se ptejte. Nikdo, nic. Takže jsem měl opravdu s tím protičutil. Super. Ano, Petře? Já ho totiž ten laptop skoro vůbec nepoužívám. A kdybych tam měl Rolling Release Distro, tak bych zešel pokaždý, když ho vytáhnu a měl aktualizovat. V podstatě teď ho mám v ruce po 2,5 měsících, takže to by bylo moc šílené. Další? Nikdo? Tak kdo si zkusí nainstalovat Gentoo po mé přednášce? Asi nikdo. OK, děkuju vám za pozornost.